Co zůstává stejné? Je to stále ten stejný čistý retinol, který jsme si všichni zamilovali. Účinný v prevenci, ale i v boji proti předčasnému stárnutí pleti, ale díky inovovanému složení je jemný a můžeme ho tedy všichni používat již od prvního dne, každý večer to zůstává, bez procesu retinizace a bez nutnosti sklidnění pomocí sklidňujícího a obnovujícího mléka. Jedno zmáčknutí pumpičky, a já si dovolím použít slovo, které říkám ráda, je jednoho pumpnutí na suchou, vyčištěnou a nově i opečovanou pleť. Je to tedy předposlední krok večerní rutiny a pak už následuje speciální péče, to je samostatná kategorie, ale hydratace a regenerace. Večerní péče tedy bude vypadat tak, že vyčistíme, tonizujeme, dáme super sérum, oční krém, to samozřejmě víme, že oční krém vždy před retinolem, aby se nám nedostalo retinol do očního okolí, retinol 0,3 a závěrečná večerní péče. Co samozřejmě připomenu, důležité nezapomínat, věřím tomu, že ten je jediný člověk, který na to zapomíná, a nezapomínat na SPF ráno, každý den, prostě vždycky, ať už svítí sluníčko nebo je zima. Výsledky, jaké toho jsou? Už po prvním týdnu je pleť pevnější, jemné linky jsou méně viditelné. Po 12 týdnech je hladší a pevnější pleť, méně vrásek a sjednocený tón. Pro jistotu, ale pro připomenutí, retinol je aktivní forma vitamínu A. Silně stimuluje obnovu buněk a produkci kolagenu, což je určitě super. A na rozdíl od zapouzdřeného retinolu, já klidně poprosím další slide, čistý retinol účinkuje přímo a rychle, ale stále je to vitamín A. A tak platí jistá pravidla. Například tedy, že retinol není doporučeno používat těhotným či kojícím matkám. Zároveň při použití retinolu, tedy v ten samý okamžik, připomínám, není žádný proces retinizace, pouze v ten samý večer, v ten samý okamžik, je vhodné omezit další silné aktivní látky, což můžou být, klidně poprosím další slide, což mohou být A-kyseliny, vitamin C ve vysoké koncentraci, látky, které obsahují například hydrogelové polštářky pod očí a samozřejmě peelingy, které sami o sobě pracují s tou pletí a je doporučené střídat to a používat je v jiné večer. Retinol, jak už jsem říkala, je určený k večernímu použití a je tedy naprosto v pořádku, tak jak se zmiňovala, pokud ostatní složky, ostatní produkty používat případně ráno, jako třeba regenerační sérum C plus E, nebo v jiné dny. A ještě jednou si dovolím připomenout pro jistotu, že do očního okolí patří pouze produkty určené pro péči o oční okolí. I tady si dovolím dát ten mini test. Stejně tak platí. 2krát tlesknout znamená ano, 1 tlesknout znamená ne. První věta, kterou říkám, je retinol 0,3 sérum se používá ráno před SPF. Už to máte i sladění, to je super. Druhá věta je, retinol stimuluje tvorbu kolagenu. Bylo to takové nejistější, ale ano, je to správně. A retinol 0,3 sérum nepotřebuje proces retinizace. A já si teda opět dovolím předat slovo do Expa naší Moni Šťastňákový a tentokrát tam má u sebe nezávislou senior NSD Zuzku Banášovou a předávám jim slovo. Monika sa už upratala, už vie, že je v televízii Mary Kay, takže vítame sa naspäť, milé dámy, a ja som veľmi vďačná našej Zuzke Banášovej, ktorá sa dobrovoľne rozhodla zodpovedať na dôležitú otázku. My veľmi dobre vieme, že Zuzka miluje retinol, používa ho veľmi rada a veľmi často a z toho titulu sme ju oslovili, aby nám povedala, akým spôsobom s ním bude pracovať, ako ho ponúkne zákazničkám a prečo je taký výnimočný. Takže Zuzi, dovol mi odozdať ti mikrofón. Ďakujem veľmi pekne, pozdravujem, milé dámy, a naozaj som veľkým fanúšikom retinolu, aj teda toho, s ktorým sme začínali vôbec túto kapitolu. A musím povedať, že pre mňa celá táto sada je takým zázrakom,
a bolo to obrovským oživením tých pár rokov dozadu. Bola to láska na prvý pohľad, ale poviem úprimne, že napríklad okolo retinolu 0,5 som chvíľku chodila dookola. A ja som mala obrovský rešpekt, pretože samozrejme všetky tie informácie, ktoré sme dostávali o tom, ako máme postupne si vlastne pleť pripravovať na tento retinol, ako máme byť obozretné, čo sa týka určitých opatrné, presne tak. Takže som okolo toho chodila, až mi teda potom jedna moja direktorka povedala, že keď už to mám doma, tak je naozaj najvyšší čas začať, aby som teda mohla dať spätnú väzbu. Takže som začala, bola som veľmi dôsledná, čo sa týka retinizácie a tie výsledky boli úžasné. Takže pre mňa to bola naozaj od toho prvého vyskúšania láska na prvý pohľad a ja teda poviem úprimne, že u mňa je to naozaj 365 dní v roku. Ja to milujem, takže pre mňa bez retinolu sa naozaj nedá prežiť žiaden večer. Ale o to radšej som bola práve na základe tých skúseností, ktoré som ja mala a takej tej opatrnosti, ktorú som ja sama zažila a myslím si, že aj mnohé z nás, aj mnohé naše zákazníčky, keď teda Mary Kay uviedla nové sérum 0,3. Je to intenzívna sila, ktorú teda máme a ktorú sme si zachovali, ale zároveň je to jemné práve na také každodenné používanie. Takže aj ja už teraz budem môcť povedať, že teda správne používam, ale každodenne a náš retinol 0,3. Myslím si, že to je obrovská taká podaná ruka aj smerom k mnohým našim kozmetickým poradkykám, ktoré možno ešte stále mali rešpekt pred 0,5, ale zároveň aj k našim zákazníčkam, pretože mnohé zákazníčky samozrejme milujú náš retinol 0,5, ale mnohé zákazníčky sa obávali, alebo možno aj ten proces retinizácie, keď nebol urobený tak dôsledne, ako mal, tak nevideli až také výsledky, aké retinol môže ponúknuť. Za mňa je to podaná teda ruka, aby sme oslovili naše zákazníčky, ktoré samozrejme používajú retinol 0,5 a ukázali im, ako môžeme s takýmto retinolom pracovať naozaj 365 dní v roku a mať geniálne výsledky, ale zároveň je to podaná ruka práve osloviť tie zákazníčky, ktoré nám možno na ten prvý retinol povedali nie. Tých možností je neúrekom. Je dôležité v prvom rade, aby sme sa my nadchli pre tie prípravky, aby sme my začali používať aj tento nový retinol, aby sme zistili, že to je naozaj niečo, čo funguje a s čím naozaj môžeme zaspávať každý jeden večer. A pokiaľ získame tú našu skúsenosť, tak o to jednoduchšie sa aj to nadšenie z toho retinolu vlastne bude posúvať ďalej. Ja si myslím, že sme všetky zručné, aj čo sa týka takého toho prvého predstavenia našim zákazníčkam, či už na našich hodinkách krásy, alebo treba s formou rôznych videí, naozaj využívať intenzívne aj sociálne siete, rôzne kanály, ktorými môžeme dať vedieť našim klientkám, že už teda máme retinol, ktorý je skvelý, ktorý je, ešte to zopakujem, lebo tiež sa mi veľmi páčilo takéto moto, ktoré je aj na letáčiku, ktorý je rovnako intenzívny a silný pre našu pleť, ale je jemný na to každodenné používanie. Takže ja som nadšená, ja si myslím, že to je aj vidieť. Tá pleť, naozaj to funguje, áno, správne. Ale som nadšená aj práve pre tie zákazníčky, ktoré mne osobne povedali nie tomu predošlému retinolu. A som si istá, že pre tento retinol mi povedia áno. Veľmi pekne sa veľmi páči tá jemná sila, ktorú si použila pri predstavovaní tohto retinolu 0,3 a nevidíme sa znova naposledy a ja odozdávam slovo naspäť do hlavnej sály. A já opět poprosím jenom na ukázku, jak může vypadat podpora retinol 0,3 séra i v online světě. Jednoduché, účinné a každého to zaujme. Ale Mary Kay ve svých inovacích a novinkách nezapomíná, jak jsem zmiňovala na začátku, ani nemůže. I pro ně máme s touto novinkou jednoduché funkční řešení. Je to MK Men krém na holení 2 v 1. Je to totiž zároveň holicí krém, ale i sklidňující gel a obsahuje důležitou ingredienci právě pro hydrataci. A to je glycerin. Ten glycerin totiž chrání, nebo mimochodem v rámci glycerin, chrání často holenou pokožku před podrážděním a pálením. Velmi jednoduše se oplachuje a nezanechává žádný mastný film. Je to tím pádem ideální produkt do každodenní rutiny nebo do té rutiny, tak jak se pánové holí.
Nejsou to totiž žádné zbytečné kroky. Navíc je to rovnou 2 v 1. A pro naše zákaznice je to skvělý dárek pro všechny muže v jejich životě. A já rovnou předám slovo opět zpátky do Expa, kde na nás čeká nezávislá NSD Alipavlu, doufám, že teda ještě s Moni naší, a protože ona má ideálního testera těchto pánských novinek a určitě s vámi nás sdílí další tipy. Můžeš. Že sa smejete, ja to počujem. A otázka je, že kam by som ako šla, hej? Či som stále tu, ale som. Prosím ťa, stojíme pri tejto nádhernej výstavke pánskej kozmetiky. Už spomenula tvojho syna a my ho ešte dneska uvidíme na úžasnom videu, ktoré pre nás natočil, tešíme sa naň. Prosím, ako ty pracuješ s pánskou kozmetikou a ako budeš predstavovať zákazníkom, zákazničkám a celkovo vďaka nej podporíš svoj biznis, Mary Kay? Krásný den přeji dámy i pánové. Pro mě změna v pánské péči už v červenci znamenala velký aha moment, protože jsem si uvědomila, že tady máme, i když já kolem sebe mám v rodině 3 muže, tak jsem si uvědomila, že úplně s tím nepracuju, tak jak bych mohla. Takže jsem se zamyslela nad tím, jaký obrovský potenciál má péče o plody vůbec. Vlastně každý druhý muž používá nějakou základní péči, třeba právě holení v rámci své denní rutiny. Pak už s tou péčí opět je to menší, procento podle průzkumu, ale myslím si, že mám obrovský potenciál právě s nimi o tom mluvit, testovat, co chtějí muži rychle a efektivně, bych řekla já. Protože existuje pouze 10% cca mužů, kteří o sebe extrémně dbají a ty už si svoje zdroje najdou, ty už si nás vyhledávají. Takže tady je krásně připravená hodinka krásy pro muže. Mně přijde i geniální nápad dělat hodinky krásy pro páry. To jsem jako vymyslela. Že by to nemuselo být vůbec špatné. Samozřejmě sociální sítě. Tam lze cílit jak na ženy, tak na muže, protože pánskou péči budou kupovat ženy jako dárky, jako pozornosti, anebo budou rozhodovat o tom, co budou používat jejich muži. A potom samozřejmě muži, kteří se sami rádi rozhodují a zase s těmi muži se pojí i dárky pro ženy. Takže já si myslím, že je to geniální příležitost. Možná, já už jsem v červenci začala testovat ty 2 produkty, které jsme měli. Přidám k tomu ten další, kde testovat pánské kluby, fitness centra, kanceláře, prostě dát ty produkty otestovat, dívat názor, spojit to s nabídkou dárkového servisu, což si myslím, že je geniální, a máme nádherný prostor na předvánoční prodeje. To si myslím, že je super. Sociální média, samozřejmě použít, to uvidíte za chvíli, jak to použít a samozřejmě můžete vést rozhovor se svým synem, manželem, partnerem, vyzkoušet to, využívat to, postovat, anebo i třeba zapojit ženy nějakou otázkou, proč si myslí, že je dobré, aby o sebe muži pečovali. Prostě rozmíchat to. A minimálně už dneska si udělejte seznam mužů, s kterými vyzkoušíte tuhle péči o pleť, protože to je, myslím, že naprosto zásadní začít. Veľmi pekne, ja si myslím, že mnohí muži, ktorí sa nevenovali starostlivosti o seba až tak príliš, tak vďaka našej novinke, alebo celkovo portfóliu produktov pánskej kozmetiky, tak začnú. Ďakujeme ti veľmi pekne a ja odozdávam slovo naspäť. Moc děkujeme a nyní si ukážeme právě to video, o kterém jsme se zmiňovali, jak krásně můžete použít v rámci sociálních sítí a online prostoru. Nová éra holení nastala. Pryč, zpět, gel, naše budoucnost. Najdi svůj styl i ty. Ale nic mi říkej, to je lambáda. Tak ano, vidíte, že opravdu potenciál pánská kosmetika určitě má také. Já jsem na začátku tady mluvila, pojďme si to trochu shrnout, už máme za sebou 3 novinky, takže jsem mluvila o kráse zevnitř, což je ten právě kolagen. Pak jsem mluvila o kráse zvenčí, může to být právě ten pánský produkt na holení, anebo retinol 0,3 sérum. A poslední částí, kterou tady máme připravený, je právě ta vůně. Protože parfém nebo vůně je jako poslední vrstva našeho oblečení. Oblečení si všimnou oči,
parfému srdce a nos. Věděli jste, že 75% emocí si během dne spojujeme právě s vůněmi. Proto je důležité nebrat vůně pouze jako doplněk. Je to emoce, vzpomínka nebo nějaký zážitek. Nová vůně Mary Kay Confidently You, jak už název napovídá, je o vašem, našem sebevědomém já. Tato vůně je jemná, ale sebevědomá, složená z mandarinky, hrušky, růže, černého rybízu, ambry a vanilky. Patří tedy mezi ovocné vůně. Mary Kay Confidently You v sobě ukrývá sílu ženskosti a odvahy být sama sebou. Připomeňme si, že žádná vůně nebude vonit stejně na papírku, na vás nebo na vašich zákaznicích. Každá žena by totiž doma měla mít několik vůní různého typu. Sami sobě totiž voníme jinak a chceme vonit jinak, když jdeme do práce, jdeme do parku, na večeři, ale stejně jak si sami sobě budeme vonit jinak v parném létě anebo při sychavém podzimu. Představte opravdu svým zákaznicím celé voňavé portfolio a jsem přesvědčena, že navíc i teď s tou novou vůní Confidently You si opravdu každá žena vybere tu vůni, jak se chce cítit a co jí ta vůně bude připomínat. Zkuste zákaznicím nabídnout vůňavý moment. Parfém na zápěstí, zavřít oči a jenom vnímat tu emoci, kterou v to vní vyvolá. V ten moment si totiž právě nekupují jenom parfém, jenom produkt, ale ten pocit, ten zážitek. A jako poslední si dovolím spojit se, tentokrát ne z Expa, ale z prostoru před Expem, s Moni a nezávislou senior NSD Ilonkou Markvartovou právě z toho krásného Confidently You koutku a předávám a s otázkou Moni. Ďakujem veľmi pekne za tú krásnu vetu, že nekupujeme parfém, ale kupujeme emóciu a príbeh. A ja som veľmi vďačná Ilonke, ktorá má určite spojený príbeh s touto nádhernou vôňou Mary Kay Confidently You, ktorá sama o sebe hovorí práve o tom pocite sebavedomia, ktoré nám verím tomu, že pomôže. Takže Ilonka, ak ti môžem odozdať slovo, ty máš dokonca aj v ruke ten krásny parfém. Je nádherný ten flakon. Se mnou, ano. Já vás vítám v mém růžovém království. Podívejte se, jak mám krásné místo pro vás. A mám nejenom krásné místo, ale mám krásný parfém. A já se dneska moc těším, protože si ho jdu vyzkoušet tak s vámi. Ještě jsem ho nevyzkoušel. Takže počkejte chviličku, mamičko, podrž mě, prosím. Naprosto fantastický. Věřím tomu, že úplně každá přijdete za mnou a přijdete tento nádherný tady do mého stánku vyzkoušet. A Monička říká příběh. Ano, já mám pro vás dokonce dneska 2 příběhy. Jeden příběh, jeden takový krásný příběh. Vstála a říkám, všude říkám, že jsem podepsala smlouvu s Mary Kay, protože jsem našla inzerát v novinách. Ale vlastně jsem neřekla to B. Víte, krásný dopis. S krásnou pozvánkou. Ale on byl navoněný. On ten dopis, malinko, a byl to můj první dopis, který byl navoněný. A já jsem běhala k IKEA a vřela. Navoněný dopis. Takže nezapomeňte navonět všechno. Ale především samotné. Navoněná pozvánka mě pomohla zapnout a opravdu jsem dneska k tvému parfému, který jste měli. No a ještě mě napadl úplně jiný příběh. A ten je také velmi důležitý, protože si vzpomínám, že mě extrémně pomohlo v mém podnikání. Bylo to znovu z mé první výroční konference, kdy byl úplně jiný parfém, ale stejně tak krásný jako tento. A já jsem No, tak teď se obávám, že jsme Ilonko tě trošičku ztratili. Není vás slyšet, dámy.
skutečně je naživo, že aktuální situace tady máme i takovéhle, ale myslím si, že i z toho jsme dostali tu emoci, ten pocit, ten zážitek. Ilonka sdílela. Jsme se trošku ztratili, ale to nevadí, když vydržíte. Ano. Fungujeme? Slyšíme? Tak já nevím, kde jsme přestali, ale to nevadí. Příběh také první. Tak. Takže první příběh. Někdy, většinou říkám, přišla jsem k Mary Kay díky tomu, že jsem odepsala na inzerát. Ale málo kdy jsem řekla i B. A B znamená, že když jsem odepsala na inzerát společnosti Mary Kay a chtěla jsem se stát nezávislou kosmetickou poradkyní, přišel mi domů navoněný dopis. Dostala si někdy, Moničko, navoněný dopis? Nevím, či ještě někdy dostaneme, ale minimálně se ho vypýtám od někoho. 100%, protože já jsem běžela po domě a všem jsem to ukazovala. Říkám, to není možné, to tak nádherně voní. A možná právě proto jsem přišla k Mary Kay. Protože to bylo něco fantastického. Takže bod číslo 1, navoňte všechno, co můžete, ale navoňte především sami sebe. Protože tenkrát byl jiný parfém, ale dneska je nový, krásný, růžovoučký, překrásný parfém. Nezapomeňte mě navštívit tady v mém krásném růžovém stanovišti, možná tady už nebudu, ale ten parfém tu je a je to na vyzkoušení a je nádherný. No a mám ještě jeden příběh a ten druhý příběh je o tom, že vždycky na výroční konferenci dostaneme nějakou radu, jak prodat parfémy. Samozřejmě máme před Vánoci, máme fantastické období, muži kupují parfémy, ženy kupují parfémy, ale já jsem si nebyla jistá, jestli umím prodávat parfémy. Byla to jedna z mých prvních konferencí a byl tam jiný parfém. Já jsem si ho samozřejmě navonila, pak jsem jela vlakem domů, pořád jsem ho zkoušela, jaký je. A doma jsem si vzpomněla na ty věty. Až budete doma, napište si seznam 10 žen a všem těm 10 ženám zavolejte, ale řekněte jim: paní Maruško, právě teď jsem přijela z výroční konference v Praze a byl tam tak úžasný a fantastický parfém, že já se tak moc těším a že vám ho budu moc ukázat. Tak jednoduché věty. A já jsem získala 10 zákaznic a do budoucna i nějaké nové kosmetické poradkyně. Takže vám přeju, abyste milovali ten parfém, tak jako ho miluju já. A Monička také, určitě. Přeji vám hodně úspěchu s tímto parfémem, protože tento krásný flakonek a takto nádherná vůně prostě musíme mít úplně každá. Ale nejenom my, ale i naše zákaznice. Přeji vám hodně. Veľmi pekne, milé dámy, a píšme príbehy naďalej a z Mary Kay nám to pôjde úplne fantasticky. A teď vám slovo naspäť. Už končím. Když bych to takhle mohla od té Mony převzít. Přiznám se, že já jsem se navonila před tímto vstupem právě Confidently a prošla jsem zákulisí a to bylo: ty voníš ničím krásně, co to je? Říkám, no to je náš nový parfém, který budeme uvádět v říjnu. My moc děkujeme všem NSD, že se s námi podělili o ty praktické rady. A ještě jedna taková zajímavost. Věděli jste, že náš mozek zpracovává informace, teď jsem si to sama zamotala, že vjemy voňavé, nebo co to je, čichové, se vnímají rychleji než zrakové. To totiž znamená, že ještě dříve, než řekneme vůbec dobrý den, už si o nás někdo vytváří první dojem. Podle toho, jak voníme. A stejně tak, když odcházíme, vůně, kterou máme na sobě, dokáže být tím, co v té místnosti zůstane. Tedy ta pomyslná poslední stopa, kterou si lidé pamatují. A proto tedy říkáme, že parfém není jenom vůně. Je to náš první i poslední dojem, takzvaně náš neviditelný podpis. Milé dámy, milí pánové, my jsme se spolu prošli 4 klíčové hlavní novinky tohoto období. Každá z nich je jiná, ale všechny novinky mají společné vždy jedno. Jsou to nástroje, které vám pomohou růst. Nejsou to jen produkty, jsou to právě ty zážitky. Pomůžou vám oslovit nové zákaznice, překvapit ty stávající a posunout vaše podnikání o krok dál, o kousek dál. A právě to je ta příležitost. Růst, inspirovat a pomáhat našim zákazníkům cítit se krásněji.
zevnitř, zvenčí a v každém okamžiku. Novinky, které Mary Kay uvede, vám pomůžou právě k prodejům a přiblíží vás ke splnění vašich cílů. Já vám přeji, ať ji opravdu využijete úplně naplno. Moc děkuji za pozornost a spustíme si ještě závěrečné krásné video. Confidence is being comfortable in your own skin. Power comes from embracing who you are. Being unapologetic is a celebration. Mary Kay, Confidently You.